Tak v dnešním videu uvidíte, jak na našem výzkumném minipivovárku vaříme jantarovou polotmavou třináctku. Budeme ji vařit ze 3 druhů sladu a 3 druhů vybraných moravských chmelů. Berte ten den celý a ten výrobní proces k tomu, abyste se něco naučili. Bych měl vypíchnout to, že tady v Litovli se vaří pivo klasickou metodou. Tak my jsme si řekli, že budeme dělat třináctku polotmavou. Jsme si navážili 27 kg českého, 12 kg bavorského a posledních 5 kg karamelového sladu. A teď celé tohleto množství potřebujeme pošrotovat. Kolik? Doplná, ještě. A teď nás bude čekat první varný krok, který se nazývá vystírka. A probíhá ve vystírací kádě. V pivovarství máme takový, říkáme, dejku štěstí, tak aby se várka povedla. Probíhaly dřív různý zaříkávání, nepouštěli se ženský na varnu. Pivovarským pozdravem, dejku štěstí. Ať se daří. Začneme vystírku. Dejku štěstí. Tak myslím, že můžeme udělat první ochutnávku. Tady na rumutovacím kotli začneme rumutovat první rumut a zahřívat. Tak mrkněte, sezovací kádě nachystaná. Dochází přepouštění a natíkání díla na sezovací káď. Hořký chmele jsou aromatický chmele. Tak jak majorán přidáváš do guláše nakonec, abys neodvařil ty chutě, tak některý tam přidáváš nakonec, některý tam přidáváš na začátku, aby to přešlo na tu hořkost. My jsme odrmutovali a máme za sebou i tu část toho odpočinku. Uděláme si zkoušku zcukření. Tady máme jodový roztok a provedeme si tzv. Lugolovu zkoušku. Vlastně na přítomnost škrobu. Paní Coufalová na Jumance. Pamatuju si to. Tak. A tady už můžeme vidět výslednou barvu. Krásně. Mavě jantarová. Že se povedlo. My jsme se dostali do fáze, kdy máme nascezováno. Máme nascezováno 268 litrů sladinky, kterou si teď budeme pomalu přizívat k varu. A to by se dalo říct, že je takový odpadní produkt při výrobě piva, ale úplně do odpadu ho nezahrnujeme, protože se s ním přikrmuje hospodářský dobytek. Budeme chmelit celkem 4 odrůdama chmele. Začneme tou nejhořší, což je odrůda Premiant. Pak budeme pokračovat druhým chmelením, což je odrůda Bor a Sládek společně dohromady. A poslední odrůda je Žatecký poloraný červeňák. No a teď teda přistoupíme k chmelení první odrůda Premiant. Nasypat to do kotle bez kelímku. A provedeme poslední varní krok, což je výřivá káď. Máme zavířeno, odstavíme, zavřeme klapky.
No a můžeme si nabrát vzorek a podívat se na výsledek naší celodenní práce. A tady pořád tam není žádný alkohol. Co říkáte na barvu? Myslím, že barva je přesně to, co jsme chtěli. A teď právě budeme 30 minut čekat. Já si myslím, že jsme udělali dobrou práci dneska. Tak pánové, jsme před posledním krokem, kde budeme dávkovat pivovarský kvasnice. Tady ještě poslední vzorek na ochutnání. Ten chmel tam cítíš, protože ty kvasnice už byly v pivu. Dal jsem vám to, protože tohle je jediný produkt, který vám může připomínat pivo. Všechno to tam nalejte. Gratuluju. Děkuji. Moc. Po celém dnu máme dovařeno. Dovařili jsme krásnou jantarovou polotmavou třináctku, krásné barvy, která si teď poleží týden na spilce a potom 2 měsíce v ležáckém sklepě.